Ahoj, vítám se u dalšího pokračování ze série Honzikovice z té mapy Polipsy a obce Koníkovice. Pokračujeme tady ve žině, jak jsme minule skončili, jak jsem sliboval, ať si užijeme poslední žině na téhle mapě. Stále přemýšlím kam dál. Asi to bude možná i překvapení. Zatím teda jsme se shodli nějak na tom švarce pumpe. Tam je jediný problém, že tam je strašně moc blata a já nevím, jestli bych byl schopný s tím autodrivem ústát. Každopádně dneska nás čeká tady sklizeň pšenice, tam jsem to posral, už si teďka všímáte, ano. Zbytečně jsem se rozjel, jsou nažhavenej. Ani ne, bolí to stále. Takže dneska tohle plus vedle přejdeme na čmen. No a potom to ovoce, no, ale tam se nedostali jenom tak. Teďka budou ještě dvě epizodky sklizní, takže si užívejte dnešní půl hodinku na pšeničných tady k žních. Máme, ale 11 hodin. Já mám 8:30 ráno. Před chvíli se stával, ale práce je práce. Práce volá a práce nepočká. Takže je potřeba to tady dodělat. Hele, já už asi dorazím tuhle stranu. Nevím, jak to tady budu dělat, ten šulek. I když možná si ještě přijedu. Budu mít brzo plno. Takže nebudem se tady s ním teďka crcat, trápit. Tady pomalu. Kravky se mají dobře, dneska jsou všechny v jedné barvě, takže týmově to berou. Nejsou tam víc jak dva týmy. Není to sport tady, kraviček, není to sport. Jinak výnos tady máme celkem slušný. Slepice bychom s tím zase uživili rok. S tím, že samozřejmě bychom z toho měli i poměrně dost mouky. 80%, takže odcipus na konci, tady dorazíme tuhle část. A máme téměř hotovo. Jde to poměrně dost pěkně. Jinak se k nám přidal Kaloš zrovna v tuhle chvíli, takže Kaloši, díky, jestli sleduješ farmingy, tak se strefil přesně do chvíle, kdy zrovna pracuji. Nevím, jestli to šlo slyšet na videu, byla to rána, ale uši jako sviň, já myslím, že to nešlo slyšet. Možná bych to měl trošičku stišit. Ale zase ono. Na rovinu. A ten člověk se zaslouží, když se přidá, když je to na streamu, tak proč to nemůžou slyšet i ostatní. Tak. Ještě jednou díky Kaloši. Nevím, jestli se jdeš farmingy, napiš. Jinak napiš, co tě baví, která série. Co bys si rád viděl a co tě nebaví. Člověk, když má takovou nějaký feedback, tak aspoň může na to reagovat. Ale lehce to tady rozprostřem, ať to máme po celé korbě. Ať to nemáme jenom na jedné hromádce. Aby nám policajti nedali pokutičku. Tak, výborně. Zaběhneme už rovnou do kombajna. Musíme tady nějak přetraverzovat. Můžeme pokračovat. Tady nám zbylo kolik? No, 21 litrů, škoda. Já to jsem nechtěl, spletl jsem si strany, nevadí. Jo, vůbec nevím, jak to mám tady vzat. Nějak takhle. Zase s tím budem crcat, že jo, lidi.
jinak, jak už jsem vzpomínal v jiných videích, možná i tu, hele, já už nevím. Vzpomínal jsem to na streamu. Bavili jsme se tady o nějakým členství, potom nějaký merch a podobně. Ono je to sice pěkný, nevím, jaký by byl zájem nebo nebyl, ale hele, asi to členství je dobrá věc, ale zatím si myslím, že se to nevyplatí vám ani mně. Mně by to s tím, že vy zaplatíte víc, než já dostanu, a je to takový spíš výdrp na vás. Proto je pro mě lepší, byť třeba vy, co sledujete farming a nesledujete, teďka řeknu blbě, workersy, eko, blá. Myslím si, že pro vás není nic jednoduššího, než mi pomoct tím způsobem, že se na tyhle videa podíváte první minutu, dejme tomu. Minutu, 30 vteřin, je to pro vás 30 vteřin, pro mě to bude znamenat korunu a tím pádem můžu bez problému pak koupit nové hry, které vám tady můžu představit a které vás budou bavit. Jo, víte, že ty hry nejsou levné, nebo jak tedy, ale proto, abych já vám mohl ukazovat novinky, tak jsou to nemalé výdaje každý měsíc a určitě nechcete, aby jsme tady zastarali potom na hrách, jo, někde Doom, Tetris, ale budete chtít vidět, bude nový Manelord, bude plno nových her a o to se ví, že taky to něco stojí, tyhle věci. Proto jako už jsem to říkal, než abyste mi posílali peníze, tak je pro mě jednodušší, když vy sami zkouknete videa, i které vás nezajímají. Jo, prostě ten den, já nevím, dneska se díváte na farming, zítra vyjde Kingdom a řeknete, se to mě nezajímá, ale to se dívat nebudu. Hele, dejte tomu minutku a bude to pro mě znamenat víc ve finále, když to takhle budu dělat jako u každého videa, než kdybyste mi poslali nějaký peníze. A vás to vůbec nic stát nebude. Pouze minutu času, jeden den, kdy vyjde nějaký jedno video. Nebo když streamuju, stream vás nezajímá, hele, dejte tomu šanci ze záznamu jednu minutu a je to pro mě víc než peníze. Možná to zní jako blbost, ale to tak už pro algoritmus YouTube, tak i pro celkově nějaký... Takže tam je nějaká jedna reklama, je to sice 0,0,0,0,0 peněz, ale ve finále ta vaše minuta může znamenat to, že se v klidu podíváme na nějakou novinku. Takže já myslím, že to není tady nějaký žebrání peněz, což ani nechci. Proto říkám peníze ne, ale stačí jedno zhlédnutí za den nějakého jednoho videa, byť vás to nezajímá, a moc mě tím pomůžete. A pak teda se dostaneme i k tomu, co by vás bavilo ty hry. Tady cípeme do řádku. Nevím, jestli by pomohlo na to natočit nějaký video, kdybych to tak jako nějakým způsobem vysvětlil. Já myslím, že chápavých vás je tu víc než míň. Tak zase naši dosledují. A kdybych to video natočil, tak stane by se na to podívalo hrstka lidí. Je to asi o ničem tady vysvětlovat, co, kde, z toho, kdo má. A vy, abyste měli větší požitek z té hry, tak samozřejmě mě to nestojí jenom nákup těch her, ale i věci, jako jsou grafiky a teďka doplňky různé jiné. A věřte jedné věci, že já u toho počítače sedím pouze, když natáčím nebo streamuju. Nemám tady snad jedinou hru, kromě teda tabletop simulatoru zatím, kterou bych hrál mimo záznam, takže vlastně veškerý čas, který tomu věnují na počítači, co tady odehrají, vy vidíte. Není to, že já bych si tady kupoval hry za nějaký peníze z YouTube nebo něco a vám tady dával jenom nějaký, co mě přijde zajímavý. Když mi přijde něco zajímavého, tak to koupím a vám tu hru stejně ukážu. A jestli z té hry pak dostanu 50 korun a ta hra mě stojí 1000 korun, to už není váš problém, ale právě proto říkám, že když se na to jenom podíváte byť minutu, tak je to víc než nic.
Snad to chápete a tímto vám předem díky za pochopení a za nějakou tady tu minimální podporu, co pro mě můžete udělat. Tak, konec. Konec vysílání, končí kanál. Nazdar, dám si kafe. No, jinak pšenici. Co s ní? Já myslím, že pšenici už jenom necháme ve skladě, prodávat ji nebudem, to by bylo až na podzim, kde ten výnos je dobrý. Prodáme to novému majiteli v aktuální ceně, to jestli se to pak prodá, nebo neprodá, nebo spotřebuje, využije, semele, prodá slepice, nebo tím bude krmit slepice, je jeho problém. Naše věc je to sklidit, dostat do skladu a pak aktuální ceně mu to prodat, což bude někde na podzim, poslední fáze podzimu nebo první zimní den, kde se tady s farmou rozloučíme, už je nějaká předkupní smlouva podepsaná, takže tady už není moc co řešit. Nevím, jestli by pak bylo fajn udělat nějaký stream, být třeba jenom hodinkový, to nechám na vás, kde bychom to vlastně spočítali. Je to otázka ještě řekněme měsíce, jo, kdy se k tomu dostaneme, kde bychom tady vlastně udělali výpočty, co nás, co stojí, z čeho, co vyděláme, co prodáme, bude to fakt počítání nekonečný, ale abyste pak neřekli, kde jsem vzal nějaký peníze, a že jsem si tam něco přidával, víte, že to nedělám, nemám to ani v úmyslu odrbávat nějakou hrou, pak by to nebylo zajímavý pro vás ani pro mě. Kdyby posekl tady trávu ještě, nebo že bych zajel tady k sousedovi, nenápadně, pomoct se sklizní pro mě. Slámy si myslím, že budeme mít víc než dost. Tohle pole, když sklidím, tak máme zase plný sklad. Takže druhé pole budeme drtit. Víte, že ve 22 už by nám to dalo nějaký bonus k hnojení, což zase je dobře, že to tak udělali, jo. To kvituju, že to není jenom prostě rozpraš to po poli. Nazdar, dá to nějakých 5-10 jednotek hnojiva, což vám ušetří na velkém poli, pokud dohrajete jako my s Jarinem, třeba řeknu, no, kdybych si vzpomněl PGR Slivno, tak to hnojivo není levný, pokud máte hnojit velké pole, my teda využíváme samozřejmě mrvu nebo močku, to nás vyjde teďka nejlevněji, ale kdybychom to měli hnojit umělým hnojivem, tak tam necháme třeba 30 tisíc, 40 tisíc plácnu, jo. Podle toho, když to hrajete s precision farmingem, tak právě ten si to naštěstí, tam si to můžete korigovat, i to hnojení, nemusíte to přehnojovat zbytečně, takže to stačí na nějakou spodní hranici, nebo dát automaticky při hnojování, ale kdybychom to měli hnojit klasicky, tak tam necháte víc než třeba 100 tisíc. A tohle, to rozprášení nebo drcení vám může třeba 10, ty vole, teď jsem to rozjel, pardon, 10 tisíc ušetřit, a to není málo. Jasně, můžete to prodat na balíkách, a pak to přihnojit, zase, kdo si chce dělat dvojitou práci, proč ne, ale dá se to udělat i právě tím drcením, kde vám to nějakou tu jednotku přidá. Nevím, jestli to přidává pak na konkrétní zemině, to nemám ověřený, jestli to dává každý typ půdy jiné, jinou hodnotu na dusíku, ale prostě to funguje. Tak traktor necháme tu. Já přemýšlím, že začneme tady od oven. Od oven tady najdeme rovno na obratě. Nevidím důvod, proč bychom měli přejíždět na začátek, tam kde vždycky začínáme. Zbytečná cesta, tady už jsme víceméně na kraji. Ty prdě, že já budu mít plnou vlečku. To ne, to by mohlo vyjít do vlečky. Nevyšlo.
Takže budu muset zbytečně dvakrát traktorem to vysypat. Tady jsem to hrubě netrefil teda. Tak, ale když je přejížděl teďka zbytečně na ten malý řádek, tak to vezmeme odsaď. No, tady to stále vyndé. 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 Možná jo. Možná vyndé. A vyndé to určitě. Aspoň tak. A pak vezmeme tady ten zbytek, odsypem se. A no, neodsypem se. Počkáme na kraju pola, budeme muset ho dvakrát dotočit. Odsypání. Teda, myslel jsem, že to bude rychle, čeče. Jak vidíte, nendej. Jenom to, že budu muset dvakrát sypat. No dobrý, odsyp to. Dobrož. Kolik to máme? 2000 zhruba. Tady s tím, 1900, no. Je to jedno, stejně prostě musíme dvakrát. Jo, že by to vysypal sousedovi tady na kraj pola. A řekl, to máš bonus ode mě za 20 tisíc. Tak, můžeme to vypnout pomalu. Já najedu jenom tady k kraji. Aby se mi to tady pak líp odsypávalo. Tak. A teďka v rychlosti. To pojedeme vyvést. Budeme skákat přes ty řádky. Teď bude balíku podle mě dost. Hele, já si myslím, že nemá cenu dělat další balíky. Při nejhorším, jak říkám, tohle je klasická sláma, ta se dá použít jak na podestilku, tak na krmení. Bude tam ještě soja nebo řepka, počkat. Teďka nevím, řepka myslím, že jo, jsme tam jo. Takže ta se dá taky využít, ta sláma, takže kdyby náhodou nám pochybilo, máme šanci v dalším měsíci ještě nějakou slámu udělat. Tak teďka to prostě budeme jenom drtít. A vybavené, hotové, vybavené. Nic nechci slyšet. Žádný námitky, sakra. A tady já nevlezu. Ale jo, možná vlezu. Když si ještě takhle dobře najedu. Musíme počkat, až se nám to trošičku sklopí, protože jinak bych trefil ty vrata. Dobraž. Uhni kuro, nebo bude, a bude vývar. Bude vývar, slepic jsme porazili relativně dost. Ale naše stromy ani nestihly zrůst za, to, za tu dobu, co jsme to tady vysadili. Ani prd. Ani prd, takže zase budeme mít aspoň nějaké stromy. To budeme mít gratis od nás, místo květiny na přivítání. Dostane tady 4 stromy. A už to vezmu přes řádky. Mohl jsem je po cestě, mohl, že? Mohl. To jsou já. Odsypeme, vyvezeme a budeme připraveni na to začít sklízet ječmen. Já jediný, co furt nevím, proč si motám ječmen žito. Žito je jasný, to je do pečiva, ječmen do sladu, ale já to prostě nevím, proč mi jde spíš na jazyk žito. Je to možná kratší. Nebo že bych myslel pana Daniela Landu? Žita? To ne. Ten by se asi do chleba nehodil. Sice tučný chléb by to nebyl, ale masový chleba si taky není dobrý. Když jsme u chleba, jaký máte rádi chleba? Já mám třeba rád takový ty škvarkový chleby, slunečnicový chleby.
česnekový chléb, takový ty malý bochánky, oni jsou, podle mě vydrželo i díl takový vláčný. A když si na to dáte ještě trošičku nějaký dobrý potěr, jako majdu, úplně super. No jedem, jedem. Uhni slepko, prokličkujem. Taky jsem někde četl, než vyšly 22, tak tam měla být jedna funkce, teda nevím, jestli to funguje v single playeru nebo v multiplayeru, to nefunguje, protože tam je problém, že se vám jinak spawnují ty zvířata, což je taky blbost jak svině, že já vidím zvíře vpravo, Jarin ho vidí vlevo. Mělo tam fungovat, že když si přejedete traktorem zvíře, tak vám umře. Hele, psali to někde, nebo to někdo říkal, když si, než vyšly ty 22, no. Myslím si, že teďka mohou vyjít až 25. Stejně si myslím, že na tom dělal prd a prd tam bude změna. Necháme se překvapit. Takže nevím, jestli o tom, než se mi to tam vzalo, ta hromádka. Jsem to měl dávno cipany. Takže jestli je na tom něco pravdy o těch zvířatech, mi dejte vědět. Ono totiž kolikrát fakt se nedá. Ty krávy nemají soudnost. Řekněme si na rovinu. A kdybych tam měl stát a čekat, až se rozejdou. Nezlukujte se, rozejděte se, jak se říká. Tak. Bych tam taky strávil mládí, že jo. A ono ve finále teďka jednou úplně kde najdem, protože jak říkám, budeme drtit. Slámu, tady nám to nedá nic, nedá to ani fázi hnojení, což by klidně mohlo, možná. S Precision Farmingem to dává, ale nejsem si vědom. Hráli jsme nějaké ty série a nejsem si vědom, že by to dalo fázi hnojení. Jednu, aspoň, jo, což je zase výhoda. Zase by to bylo, je to dilema pro vás, jo. Pokud by to dávalo v klasický bez Precisionu jednu fázi hnojení, ušetříte si jednu práci. Z druhé strany přicházíte o ty balíky. Ale bylo by to pěkný dilema, jo? Prostě rozmyslet se, chci slámu, nebo chci se vyhnout jedné fázi hnojení a mět to předhnojený s tím, že když by tam zasel ještě řetkev do toho, což teďka by mohl, není tady žádná kořenová ani nějaká, nějaký ty, řekněme, kukuřica, nevím, co to je přesně, jak se to označí, tenhle druh plodiny, tak žlutošupinaté, možná, tak že byste prostě tam nemůžete zase, že jo. Myslím si, že s přímým setím v reálu do kukuřice se, nevím, hele, nevím, teďka si fakt nejsem úplně vědom, bo jistý, a nebudu to radši říkat, ale prostě, kdyby teďka se tady na to nasel řetkev a pak to zaorál, tak mám dvě fáze hotové a můžu jenom zaset, jo, zase, pokud bych nevyužíval válce, což nevím, jestli v klasické hře je, je vlastně, protože my nehrajeme Precision, jo. Ale máme tady tři fáze hnojení. Hrajem to se seasonem. Ano, v seasonu jsou tři fáze hnojení. Precision to neřeší. Precision řeší jenom dávkování hnojiva. Takže když to hrajete se seasonem, máte tři dávky hnojení, takže už bych měl dvě. Jednu za podrcenou slámu, druhou fázi za... Můžeme se klidně přesvědčit. Tak ne, nedává to vůbec nic, což je škoda, jo. Mohlo to tu jednu fázičku klidně rupnout. Měl bych fázi za tohle, druhou za řetkev, řekněme, nebo za svijanku, nebo jak se to jmenuje. Jo, záleží kdo co seje, na zelený a po zaorání zaset a poválet. Máme tři fáze hnojení. Hotové, vybavené, nic víc neřeším. 8, 9, 10. Nepřeď si to voli. Tak, z bezpečnostních a rychlostních důvodů jsme se portli. Bacha strom. A prásk, že jo, trefíš druhej, to známe, já se znám, počkej.
Proč to dělat složitě, když to je jednoduše, když ten kombajn stojí za náma, že jo? Dá se říct, téměř. Hol, to musím za potrávě, než budou hotový obratě. Odsypeme, já se hned vytočím. Najdu si už na pole. No a budeme pokračovat dál ve sklizení. Teď už to by mělo být bez problémů. Na už to posečený, takže nebude problém s tím, že bychom museli zase někde se nám vyhýbat stromům. Samozřejmě teďka ještě zatáhnu Rohoru, protože tam nějaký ten strom asi bude. A nerad bych se tam točil kolem stromečku, nebo ji urval. V reálu bych ji asi urval, že jo? Ono to je na pár pantech, tady dva pístiky, nebo co tam jeden píst. Takže nic, co by asi zabránilo stromu to neurvat. Jo, jeden píst, nějaký hydraulický, takže tohle už je. Není manuální, je to automatické. No, tady to lanko by asi taky nepřežilo. Takže to schováme. Vy samozřejmě odborníci víte, od té série Foršritu se dělalo to automatické vytaho od otvírání roury nebo vyhazování, jestli od 514 nebo 512 měla podle mě manuální, že jo, to je starší o dost. Ale jestli to začalo s těma 516, 17, klidně mi to dejte vědět, hele. Co vás napadne, pište, protože i každý komentář, který napíšete pod video, určitě dost pomůže. Vy si myslíte, že to je blbost, není to blbost. A každý zhlédnutí a každý komentář pomáhá mně a každý like pomáhá spíš komunitě rozvíjení. Jo. To jsou dvě takové věci, které jsou rozdílné, byť jsou všechno od sebe kousek, jo. To by museli jste asi se podívat trošku do zásady YouTube, mám pohlednout do zákulisí toho, co máte, nemáte. Ono to nejsou ani tajný data, že jo. Tam prostě jenom bych mohl ukázat klidně, kolik je zhruba, kolik lidí se přidá za měsíc, kolik tam máte zhlédnutí k hodin, jo, to jsou data, které jsou, nebo není na nic tajného. Jo, a pak tam máte nějaký odhadovaný jakoby měsíční příjem, od kterého, samozřejmě, když mi tam teďka, čímu diskrét děkuju, Gaming Relax, pošle nějakou tu korunku na podporu za video, které se mu líbí, přes super díky, které je taky vlastně pod videem. Tam jde, dá se říct, celá částka vám, takže to je možná nejlepší podpora, než lepší podpora, kde můžete dát super díky 10 korun a nemusíte si dávat členství třeba za 10 korun na měsíc. A to jedno super díky je pak mnohem víc. Takže pak tam ty data můžou být zkresleny, tam se vám to, myslím, nerozepisuje. Ale kdyby to fakt někoho zajímalo, jestli vám kecám, nekecám, ale asi by to zajímalo možná fakt hrstku z vás. A ta hrstka nějaký kanál má, takže jste nějak ví, jak to funguje, třeba tady Rock of Daemons má svůj kanálek, takže asi ví, o čem mluvím. A Rock je jeden z těch, co si myslím, nebo vždycky píše, že sleduje snad vše. Neříkám, že vše dokouká, ale dělá to tak, jak by to měl dělat každý z vás, který chce tenhle kanál, aby se trošičku posunoval. A nestagnovali jsme, říkám, na jedné hře, aby to nepadlo, že skončíme jenom toho, že nic jiného než farming zde nebude. No, tak se mi povedlo dostat do traktora. Hele, vidím to, dojedeme obratě, uděláme první část průseku. Snad to nebude průser, no a to bude pro dnešek vše. Zbytečně vás zatravovat dlouhými videí, taky není dobré. Beru, že kdybych dělal 15 minutový videa,
tak by to mělo víc zhlédnutí. Že ti 15 minut si řekne, to mě nezabije, 30 minut to už mě zabije a stream, to se dívat nebudu, to je moc dlouhý. I ten stream, když se podíváte první minutu, tak je víc. Takže já ten traktor odvezu si ho tamhle na kraj, protože tam se bude muset ještě odsýpat, než uděláme průsek, čímž budeme mít víceméně splněno. Tak, já bych to viděl už jenom logicky tady. Go. Jdou, protože jdou. I podle času na hodinkách vpravo nahoře vidíte, když jsme začínali o 3:15, na 11 máme 14:12, stejně je čas oběda. Takže musíme si dát pauzu tak, jak tak. Teď nám zase vychází takový ten blbý cipek. Takový cip. Co tu nějací ostravaci? Cipové, co? Víme, že tu máme holomočaky, brňaky. Brňaci ze Šalino na kolejach. Nějaké liberečaky. A co dál? Máme tu nějaké vsetíňaky? Máme tu pardubičáky. Máme tady pardubické zajímavosti, vidíš? Pardubičák. Takže ten vrch máme pokrytej. Sever Čech. A co jich? Jich. Břeclav. Český Budějce. Český Budějce byla Leňa. Mě se odmlčela. Jo, v Českých Budějovicích bych chtěl žít každý. To tvrdí jo, aspoň Cimrmanovci, ale... Čeče, ať nevím, byl jsem tam párkrát. To už bych se sunul spíš ještě víc na jich ke Krumlovu, tam někde za Neřádem. Vidíš, Neřád je z... Tady od Krumlova, nebo možná rovnou z Krumlova. Dokonce, když jsme se bavili s Neřádem na nějakém streamu, tak... Vařil dříve jako kuchař v jedné restauraci v Krumlově, kde když jsme byli na vodě, tak jsme pravidelně chodívali nejenom na jídlo, ale i večer s kytarama posedět. Tak jsem říkal, tak asi jsme se tam i potkali. Že tam vařil v době, kdy jsme jezdívali, že jo, na Vltavu. No, uděláme průsek a máme pro dnešek hotovo. 76% to by nám nevyšlo na průsek, proto zde ten traktor. A já to vezmu ale trošičku cofnu, ať to beru fakt co nejdelší. Super. Hele, já to pak pojedu vyvíst, to už vám s tím nebudu zdržovat. A ať rovnou začneme příště sklizní. Takže prdneme ten pomat. Já už se vám pomalinku rozloučím, protože tahle cesta sice bude dlouhá, ale ne zas tak moc. No, už jsem dostal přešvihlo 5 minut, takže nedá se nic dělat. Já říkám, asi pojedu odvíz traktor, nachystám si ho někde doprostřed pole, kde se budu postupně odsypávat, ať to nemám daleko. A tohle si myslím, že příště zvládnem dodělat komplet. Už toho moc nebude. Ono ty obratě hodně zaberou. Když se podíváme, máme vlastně obrať. Když jsme to jeli ještě dvakrát, tak nám zbývá takový čurek.
Teď už máme menší pole možná, než jsme měli, tak teoreticky bychom to měli zvládnout. Navíc veškeré přípravy budou za náma, jakožto nachystat lištu, nachystat kombajn, nachystat traktor. Dneska jsme dvakrát dovážili. To všechno, to se zbavíme. Takže já vám ještě jednou díky. Napište tam ten komentář, ohodnoťte, zhlédněte všechny videa, co jste do teďka neviděli a já vám budu vděčný. Mějte se krásně a u příště tady u Honzíkové cesty a se Koníkovice z Mojpolipsy se budu těšit. Ahoj.